Když ztratíme hlas, většinou to svádíme na nachlazení, přepětí hlasivek nebo virózu. Psychosomatika se ale na ztrátu hlasu dívá ještě hlouběji. Hlas je náš projev, naše místo ve světě, naše právo být slyšet. A když hlas zmizí, často to znamená, že jsme dlouhodobě neříkali to, co jsme říct potřebovali. Kolikrát v životě víme, že bychom se měli ozvat, postavit se za sebe, vyjádřit nesouhlas nebo emoce, ale místo toho mlčíme. Potlačujeme vztek, smutek nebo strach, abychom nenarušili klid, vztahy nebo očekávání druhých. A tělo tohle dlouhodobé mlčení jednou neunese. Ztráta hlasu pak může být způsobem, jak nás zastavit a donutit zpomalit. Hlas souvisí i s pocitem hodnoty. S tím, jestli máme pocit, že na našem názoru záleží. Pokud dlouhodobě cítíme, že nás nikdo neposlouchá, že náš hlas nemá váhu, tělo může reagovat právě tím, že nám ho vezme úplně. Ne jako trest, ale jako ochranu. Jako signál, že jdeme proti sobě. To neznamená, že si ztrátu hlasu způsobujeme psychikou vědomě. Znamená to, že tělo a mysl spolu neustále komunikují. Pokud řešíme jen hlasivky a neřešíme to, co dlouhodobě dusíme uvnitř, problém se může opakovat. Zkuste se proto ptát, kde v životě mlčíme, kde si nedovolujeme mluvit a kde potlačujeme svou pravdu. Veškeré problémy nezapomeňte konzultovat se svým lékařem.